Kubo. No tak jako už zdraví nebo ne? Jenom se stydí, co bude ten trady? Jak mohlo spadnout? Jak to tu díru tam udělal? Co? No ale pojď si zapustit tady vedle. To je úžasný bazén, ne? Dneska tady mají takovej žabinec. Musíš mě zapalovat? Já nemůžu najít. To je žráva, to je žráva. A ještě je to že? Ne. Nachystat cukroví to Ještě ne. Ještě než to udělám to, ještě. Já tam ještě na sobě. Já ti už trtím. Dělám, tady je teď dobrá. Ahoj. Ahoj. 10 let se neviděli, tak aspoň na ty narozeniny, že ta rodina přijede. Já jsem zase viděla, ale to nebrádě. Ahoj. Martin. Ahoj. A už to byla zkratky balonky. 5 let se v práci neviděli a přišli. Ahoj, já nevím, jestli chvíli. Ahoj, jak si bylo, to je Míša, Monika, to je tam závají. Lada, jak je občíhaná. Aby se tady neprášilo, víš? Jo. Ale já jsem si podívala na tu bránu, co tam je napsané. Krásně. Oni jsou všichni tady, já tě představím. Vojtíku, nazdar chlape. To je tvoje práce. To je Viktorová mama Jana, Míša, Lada, Ondra. A moje děcka už se představili. Ne, ještě ne. To je Viktorova mama, to je moje dcera. Těším je mokrá Monika. To je můj vnuk a to je jeho děvče. Tak já teď znova, protože jsem to nestíhal. Běž ode mě. Krásný mimínko, jo. S kravatou. Už co, frajere, jak se těšíš do školy? Budou tam holky, kluci, budeš mít domácí úkoly. No. Mama se s tebou bude muset učit. Ale ty mě bylo toho, já už nedají, dívej. Co tam s tím děláte? Ale pak mě jedno spojně, kdo je žádný. Říkáme, já nemůžu plíku, ne, není špinavé. Tak krásně to neumí ani paní Bohdalová v televizi. No to jo. Uj. A tady máš ještě jeden. Ale vás je víc, jenom 2 nohy a prase jich má 4. Tak počkej, ti donesu ještě ty 2 zadničky, jo? Nebo jestli budeš mít 4, jo? Já jsem ti ještě nepřála, takže Můžem přát? ale co máš jako ty No, můžem. Ale ty to nevzala, nebo co? Co? Já nevzala tě.
Ne. Mám tě potřeba ocenit od našich. Děkuju. Potišku to tě nedám. Zase nic nedaj. Máme u nás za 18. A říkala jsem, že teda se má 4 nohy, protože mám jenom 2, já tady skočím proto dole. To jsou ty přední, zadní jsou delší. Víš to? Ne, přední jsou delší. No, zadní celý nohy, ale že opravdu se tam chybí, jenom ty nohy mě dali, že? A šelcáře. Máme syrovek. Kámen na kameni. Dostali za dole. Můj styky má to papa, další. 5 lety, přesně, 5 let. Ano, tady stála. A za 5 let tu zase budeme pokračovat. Myslíš? A ona možná už bude sedět. Já budu jenom sedět. Za 5 let. Ale v kriminále ne. Tak běžte, my dáváme přednost. Jak to rodina má přednost? Tak my nemáme. Jo. Ano, ty můj kluku. To víš, že jo. Jo. Helenka slíbila, že se taky nechá potetovat. No, ano. Na rameno zdravíčko. A další 5 let zase se Dobře. Děkuju. Ano, děkuju. Ano. Ale Martin, ty to jako zase koriguješ tady nebo co? Máme 6 a mám k němu a jí hůl, jako Kam běžela? Všechno nejlepší, hlavně hodně zdravíčka a za 5 let je tady. ano. A to je z lisek, to je slivovička. Aha. Jo, já jsem myslela, že mám tu mají slepečkou hůl, že to je božkou, to je víš? domácí, to je domácí. Dobře, děkuju. Od tatíka. Jo. Děkuju. A já jsem říkala, že nemá... Tak jo, všechno nejlepší narozenina. Jak to se zase něco má? Taky malý dárek. Děkuju. Ale jako já jsem řekla něco vám, Vím, máš smůlu. Zapekl? Tak jako je to tady, tak proč mě furt ještě to? Proto. Heli, všechno nejlepší narozeniny. Ahoj. Vyfotil jsi to? Jo, ty, já nevím. No já to chci vidět potom. On ti fotil kozy, víš? Hej, nechte ho zase, tebe to vůbec nezajímá. Všechno nejlepší. Ale na internetě, jo. On je mám děťa tady tak. Jo. 14 odvolek, no? Děkuju. Tady, taky všechno nejlepší. Jo. Co tě znám, co jsi v tom kluku, tak vypadáš furt stejně. Taky nezdá, taky tě přeju, ať to tak je pořád dál, ať to uděláš. Marťasky jsi mít rameno. Děkuju. Za 5 let znovu zás, jo? Vidíte 2? Ano. To je právě to. Já tě pučenkou? Nedá. Je posatá, že jo, tak nedá. Nedá, nezlob ho. Tak všechno nejlepší, hlavně dobře. Ano. Děkuju. Chudák můj Sigík, teď zase bude nažraný zelený, jo. Děkuju vám všem moc krát. Heli, jaký to je ta 65? No člověče, je to jako v 60 a jsme tady zase všichni stejně. Počkej, tady nová ještě přijela. Je nás víc. Lucka, ne? Nová televize. Jo, nová televize. Jo. Aha, to ne, mám tady, mi stačí jedna nová televize tady jako.
Ale je to jako před 5 rokama, jinak se nic nemění. Takže příští rokem opět slavíš 18. Ne, příští rok ne, za 5 let A až. před 5 rokama byla tygr v bazénu, tak chceme No, vidět. tak ale ještě není večer. Ale žádný tygr nebude, vybazený špatné. Malej hrnete, no. Jo. Ale je hodný, že když je unavený, že nemá Není zvědavý. Můj malý. Pravá ruka. To normálně přijde. Tak. Ježíš Maria, já budu, abyste se ještě naučila vařit, člověče. Na starý kolena, já už to neumím. Já dostanu hrnek. No, kdo mi bude na... To je to. No, Michale, ty jsi překvapil. Dneska to je hrudou, mě koupil dárek. Ona jí přeje. No, Michale, ty jsi překvapil právě. Michale, to by něco zůstalo z mé platý, že ti koupil dárek, to tě překvapil. Ne, to má půjčený, to chceš vrátit, víš? Aha, tak já se podívám, To jsou jenom... Ne, pojď. Jo, to víš, že jo. To víš, že jo, děkuji. Hele, viděl tě, kde jsi ho popsat. Ale byl se vysprchovat než ty. Já? No právě, no. Právě, že to. Jak vám při... Jedno, Co? který rozpije. Pozor, něco z toho vyskočí. Poklička ne, to je dobrá, ale ti uši stejně pálí, no. Ale že to může být tady v klubě, jo. To se bude dělat kuřátka. A kačenky. Ty malý, ty jarní, tam by vlezli 2 vedle sebe. Kačenka naporcovaná. Tak se člověk bouchá. To se budou mít sousedí dobře nový. No tak určitě ne, když sousedí tam bydlet nebudou. Však říkám nový Chodí sousedí. k vám já najít, no. To mi teď bude radit, když se odstěhuje. Po telefonu neboj. Ten to nechce furt pochopit, že musí upředet, když já vařím. Hygiena malá. Má barvu takovou. Nagore. Stromy, dívej. Máš ho pustit, on ho pouště na A nebo upečený, ale nic mezi tím. No. A ty dostaneš počuní. Pažravej, to je všecko. Jo. No Viktor je pažravej. Pažeravé, zeptej se, ještě jsem vzala Toničkovi tvůj břišek, proto jsem si zasloužil. Jo, a i bez chleba. Byl dobrý. Jo, 100 lety. Fotíš? No vrchní kuchařku. No. Dívej se. A to je jedno, tak. Ne, on chce